Michael Bay. Ladies doing the same thing. Is that what you? I ain't finished yet, but yeah. Yo, ayo, I used to be the shy guy that never got no numbers. But now I be the fly guy that's never getting slumber. And when they stay in slumber. Ahoj, vítám vás u Horvio Show. Máme tady opět pondělí. Máme tady další for u Horvio. Havíř vyhrál dále do Londýna. Ten Havíř se ptá kamaráda. Prosím te, jak tam já budu mluvit, když já neumím ani anglicky? No, v Londýne bude mluvit pomalu a pitouně. Tak ten Havíř odjel do Londýna a šel do hospody. Dobrý den, já ten Havíř přijel jsem od Slavy. Dám si jedno pivo. A šel ke stolu. Na chvilku přijde další chlap. Dobrý den, já ten Havíř, přijel jsem dolů František, dám si jednoho panáka. A tenu si vedle toho Havíře. Dobrý den, já ten Havíř, přijel jsem dolů František. Dobrý den, já jsem taky Havíř, nechápu, když jsme oba krajany, proč mluvíme anglicky.